Takže čau, je tady Maty a Liborus. No a vítáme vás v historicky prvním natáčení. Vybrali jsme si hru Slender, Slenderman. No a myslím, že se na to můžeme hned telefonat. Je tu vlastně o to, abyste sebrali 8 papírků. No a jediná potíž je, že vás pronásleduje takovej vysoký šašo. No. A vy mu musíte utíct. Vlastně znamení, že když je u vás, tak začne a začne zrnět jako obrazovka. Vlastně hnedka poznáte. No. A ty papírky se nejlíp hledají u nějakých větších věcí. Třeba u stromů, u aut. To mě tady to štít. U většího stromu. Který, jako je to krásně poznat. To omlouvám se, chtěli jsme to natočit facecamem, když jste viděli to naše vyděšené psychy. Jsme z toho posraný. Takže chtěli jsme to natáčet s facecamem. Bohužel dneska trošku mám víc smolný den. No, prostě je špatný den. No, baterku jsem nabíjel celou noc a takže doufám, že příště, když tady budu mít našeho zácného hosta, tak to bude. Tuto hru jsem hrál párkrát. Slyšeli jsme to jen tak letmo a to je docela hezký vytaděný. Tak jsme letěli ze Židlí. Ještě jedna taková menší nevýhoda, když se tady sprintuje. No, dvě nevýhody, když se tady sprintuje, tak to dá já, svítelně dolů, nebo baterka. A druhá věc, že nemůžete sprintovat moc dlouho, že tenhle ten hráč nebo ta postava, co to je, tak ten má ten nejhorší člověk s nejhorší fyzikou. Chvilku a no, ještě si zapomněl na třetí nevýhodu. Ten je Slenderman. Vím. Hodíme šašo. Zatím to. Zatím nejsem ani jako trochu postranej, protože mám zatím zjevnost. Chtěli jsme to natočit. Aspoň něco, když se to nevydařilo. Chci upozornit, že tady ta verze je tak z těch lepších, jak je vidět ta noha, tak v předchozích verzích nebyla. A pak když už je víc papír nazbíraných, tak je hodně víc, snižuje viditelnost. A daleko hůř se vidějí objekty třeba v dálu. V jiných verzích jste si ho viděli na kilometry, nebo ne, ale v pohodě, v pohodě, jak si tam chilluje, teďka čumí obrazovka a nový problém. Ale už další větší objekt, ale to zatím, až ho někde, jsem lený. Tak řekli jsme si, že to nebudeme si nějak pokusit moc spalovat. Musíme do toho moc kolik pesat, když to se musela pesat moc. A na to mi to zapadlo. A jo, děti se tady vlevo. No a další věc, doufám, že bych poslední, abych vás už neopravoval. Chci mít papírku, tu horší je hudba. A ta nepříjemná. To začíná. Tak
myslel si, že Landino začne potravovat až od druhého papírku, což tím takhle to bylo pravidlem. Ale jenom jsem přišel já, a to bylo od prvního. Až tady papíry. Možná na konec videa ještě nám spěli, co jsme včera kolik uspělovali. Ne, dělám se, jestli se to bude sejkat. Měl to na nožníku, takže i video, nebo je barák. Ne, to je nejhorší. Nejhorší věc je barák a taky velký barák. Co se musíte říct? Ano. Měl to na notebooku, to nám pořádný ten, refrán. Až mě u srdce zapíchalo. Ne. Jsem si trošku přál, aby tam byl. Nechci se mi moc čekat, ale chci se mi docela vystřídat hráč. Myslím, že víc jak dva papírky mi nazbíráme. Tady ten barák, on mě lidi říká, že se hezky pamatuje, kde jste byli. Velké důležité pravidlo, nikdy se neotáčit. Nikdy. Jenom se jakoby vyhadrovat. Ale chtěl bych to, je to jediná šance natočit video, tak víc než to, tak chtěl bych to předat. Ale opravdu, teďka to musím vážit. Pojď, ale tady chle. No já se bojím. To nevadí. To je zase není papírek. S tebou oprávněně? Ne. Ne? Já vím, že se půjč, ale... Jo, je tady, super máme.
Třetí z osmi. A už je ta nejlepší zkouška. Počínají na malá druhá vzpět. Thank you.
Ty vole, to byl fakt jako blízko, ale. A hejzo. Já jsem ho vůbec neviděl. Jo, taky. No nic, no. Tak 5 z 8 není to tak nějak špatný, nebo... Je to nový rekord. U nás, jo. 5 z 8 není špatný, ale zdálo by se i víc. Jako, ta mlha je špatná. To jsme asi vyrušili, když se... No, tak opravdu super hra, doporučuju. A snad někdy s nějakýma videama pište do komentů, co se vám líbilo nebo co ne. Co bychom pro mohli natočit? Jestli jsem byl... to se zženem třeba. Jestli jsem byl moc ukecaný, nebo takhle to šlo. No. Prostě pište, co chcete. Lajky, dislajky, odběry, všechno v pohodě. No, budeme rádi za všechno. Jo, no. Tak příště zase někdy. Tak se mějte. Čau.